Než jsem objevil prezi, pracoval jsem na zachycení myšlenek a postupů prostřednictvím myšlenkových map. Volně stažitelná aplikace FreeMind plně uspokojila mé nároky a potřeby. Pak jsem náhodně objevil online prostředí pro tvorbu a prezentování prezentací Prezi. Tvorba prezentací je na portále prezi.com zpracována formou krátkého instruktážního videa délce asi 3 minut. I hned jsem si uvědomil možnosti záznamu a prezentace myšlenek, sekvencí, postupů, algoritmů, prostřednictvím plochy, na kterou lze umístit obrázky, texty, odkazy a další objekty. Tato plocha, jakési plátno, je prostorem, kam lze umístit vše, co se zdá být aktuálně zajímavé a důležité. Není nutné zabývat se klasickým prvkem prezentace, snímkem, tedy slajdem a jeho formátováním. Vede to k lepšímu soustředění se na obsah, souvislosti, vztahy. Objekty na plátně lze variabilně spojovat a tyto vazby pak libovolně dle potřeby modifikovat. Online editor Prezi, vytvořený ve Flashi, nevyžaduje instalaci dalšího software, postačí běžný webový prohlížeč. Prezentace pak probíhá rovněž online, případně po stažení i offline u linuxovských distribucí zatím pouze online. Online registrace na prezi portálu je rychlá a snadná. Tuto problematiku řeší další filmový snímek. Představte své nápady panoramaticky zoomováním na plátně. Vkládejte obrázky Videa, YouTube videa, PDF, Čína média. Vyberte si šablonu nebo motiv a upravte prezi. Prezentujte online nebo prezentaci uložte a prezentujte offline. Spolupracujte v reálném čase s kýmkoliv, kdekoliv a kdykoliv. Spojte rámy k vytvoření filmového efektu.